Přátelé, dorazili jsme do Pattaji, do Thajska a teď tady máme nějaký dobroty nakoupený, tak uvidíme, no. Co nás čeká. Jak říkám, tak teď tady poutáme marakuju z tržiště, baby ananas, červený pomelo, jako velkou parádu jsme nemohli odolat. Koupili jsme si kus durianu, pozor na to, někdo to plete, říká tomu duriander, ne je to durian. I páži v Pattaji, tak kámoš Dan, ten cestuje se mnou. A nepozdrav sledující lidi. Ahoj všichni ve Zmrzlé republice. Dan je vždycky slušnej, vidíte, a teď si to tady ochutnáváme. Tak možná než rozmrazíte auta, tak my vám dáme vědět. Zatím ahoj. Ochutnáváme jako první marakuju, no. Dal jsem si na to oranžovou plastovou lžičku. Z NDR. Ale je to takový leptavý trošku. Třeba by se někdo mohl spít s ústřicema, jako, ale doufíme, že ne, ústřice chutná jinak. Když jsme koukali minulý Orleans, ale to jsme vám ještě neposílali video. To vám pošleme později a klikněte na odkaz. Je to zajímavá chuť. A dejte nám odběr. Je to křupavý, zároveň mazlavý, ty družka tam praskají. Hele, a měl jsem to zmáčkou, to červený, jo? Ale konzistence dobrá, jak říká náš Jaroušek Modlanek. My tomu dali, Ukaž detail té konzistence. by tam dal 10 z 10, ale já tomu dám 8 z 10, já vím, že to mám ještě hodně před sebou, tak tady přijím ty náboje. Je dobrý, ale marakuja dobrá. Víme to tady jako juice, je to zdravý. Ale palec nahoru. A co máme tentokrát? Ale to je baby ananas, pineapple, to je fantazie. To je úplně oproti, úplně to chutná, jinak to se nedá nic srovnat s tím naším ananasem v supermarketu. Kde vás vždycky pálí ty pisky nahoře, rty, a je vám takový nepříjemný. A spíš na ty Vánoce, když to koupíte, tak to tam necháte pronít a pak to hodíte do koše. Tohle to je strašně sladký, na to se člověk hned zamiluje. Tady tomu dávám 10 z 10 a vůbec mi nevadí se takhle zakousnout do něčeho baby. Tak zatím. Teď nám to tady začne trošku housnout, tak Dané, vítám tě ve videu. V mém videu tě vítám, Dané. Na tvém YouTube kanále. Já tady mám rozjetýho pásovce. Ježíš, to voní. Ale je to polotvrdý, konzistence. Čuchněte. Se mi z toho zakroutila kamera. To je tak hnusný, až je to dobrý. My už máme takovou malou zkušenost z toho tržiště, kde jsme si ochutnávali tu malou lžičku a my víme, že to první sousto není moc dobré, ale to druhé, jaký máš názor teď na to druhé sousto? To je dobrý. Už se nechce dělit, nejradši by to snět celý sám, takže i náš durian krásně prošel. Ta chuť se nedá popsat, přátelé. Nedá, to musíte ochutnat sami. Tak. Jako naposled ochutnáváme tady červené pomelo. Vidíte, na tržišti nám napsali 50 bátů. Kde stála celá tady ta krabička. Teda ne, teď můžeme ochutnávat spolu, protože přišel náš videokameraman, zdravíme Sebastiána, ahoj. Na tvém YouTube kanále, komu se to líbí, dejte odběr. Čekáváš to taky tak suchý? Tady mají vycpaný, No. To bychom mohli upozornit. Nenechte se zmát, že je tam toho hodně. Takže je to tady trošku vycpaný. Nějakým molitanem, něčím. Ne, to je kus pomela, vole. Jo, pomela. Na to říkáš na to. Pomelo. Ale není tak suchý. Když ho zmáčknete, vidíte, že z toho teče. A nemá pecky, Jo? Vidíte? Že vůbec nemá pecky. že má mokrou konzistenci. Takže když se shodneme na tom, že všechno, co jsme ochutnali, to bylo fantastické, ne? Tak aby jsme to naše video pořádně ještě zakončili, tak vám sdělíme, co jsme za tu parádu vlastně utratili, jak to tady bylo drahý. Víte, že je prázdný.
To nám fakt chutnalo, všechno jsme dojedli. Počítali jsme to, že jsme za to nechali 220 bátů. Jedno malý zůstalo 220 bátů, což na naše peníze při kurzu žádná celá 65 vychází nějakých 143 korun. Za 143 korun jsme si tady na Patáji a tržišti dali jakouhle parádu. A věřte tomu, že se dá koupit i levnější. Si mějte fajn a my zase něco pošleme a díky za váš follow. Čau. Jste dokoukali naše ovocný video. Taková připnička na dortu a věříme, že to bude taky tak sladký. Tak se nás kajili. Ananas. Ty budeš v mým videu.